Vítam vás pri ďalšej epizóde nášho podcastu Liečivé a dnes tu mám veľmi vzácnu hostku, podnikateľku, vedkyňu, inžinierku, asi aj inovátorku, keby som povedala, áno. Ale hlavne mamu, Barbaru Paldus. Vítajte. Díky moc. Ja som naozaj sa tak stratila v tých všetkých prívlastkoch, pretože ten váš život je nesmierne pestrý, bohatý na skúsenosti aj súkromné, aj pracovné. A o tom sa dnes budeme rozprávať. Mnohí diváci vás možno nepoznajú, pretože ste nemali možno taký ten mainstreamový zásah niekde na tých či sociálnych sieťach alebo inde, ale veľa sa o vás hovorí vo Forbese alebo v takých naozaj, že rôznych magazínoch, platformách, kde sa naozaj oceňujú úspechy, veda a výskum a som vďačná, že tu dnes môžeme mať takú ženu, takého hostia. O to radšej som, že ste to vy a že ste prišli teda aj zo zahraničia. Ne, mě to velmi těší a díky, že máte pro mě čas. Veľmi rada obklopujem nielen ľuďmi, ktorí sú nejakí, že na výslní, alebo úspešní, alebo celebritní, ale práve ľuďmi, ktorí majú pre spoločnosť prínos. A myslím, že vy ste určite jednou z nich. A keby som vás mala tak na začiatku predstaviť, tak som si to napísala, že Barbara, vy ste dcéra dvoch mimoriadnych mozgov, vedca a lekárky. Vyrastali ste vo svete aplikovanej matematiky, fyziky a chémie, kde platilo jasné pravidlo. Bude to správne alebo nesprávne? Přesně tak. To ste aj minule v jednom podcaste hovorili. Žiadna šedá zóna. Přesně tak. No, vy ste vlastne dcerou českých emigrantov v Kanade, správne? Ano, z roku 68. V 68. ste sa tam vlastne presťahovali? A teda rodiče emigrovali a já presťahovali? jsem se narodila v Kanadě v roku 71. V 81. tak to si vyrátame, koľko máte rokov, aj keď sa to nepatrí. Je to 50. Áno, Ja áno, to a netajím. vyzeráte fantasticky a možno by som sa spýtala naozaj, že aké bolo to vaše detstvo, ako si spomínate na vašich rodičov a je to skvelé, že teda na vás po česky rozprávali, lebo veľakrát sa už stane, teda ľudia sa tam nejako asimilujú a už si zvyknú na tú spoločnosť a už by ste teda po česky ani po slovensky nevedeli. My sme sa pred chvíľočkou o tom bavili, že aj po slovensky viete, lebo ste mali známych aj zo Slovenska. Ako to bolo? Aké bolo to vaše vyrastanie? Tak když jsme byli doma, tak jsme mluvili jedině česky, nebo když jsme měli slovenský přítele, tak prostě se to míchali ty jazyky a prostě a i třeba někdy přijeli z Ruska nebo z Ukrajiny, prostě otec měl z východní Evropy nebo z Polska a vždycky byla to víceméně jako věž Babela, protože tam bylo vždycky šílených jazyků, i francouzština, němčina, takže prostě to byla taková internacionální společnost právě těch teoretických chemiků. Takže jsem vyrostla mezi vědou. Maminka bohužel nemohla mít kariéru, protože jí neuznali diplom z Karlovy univerzity medicíny, takže by bývala musela jet na sever asi na 3 nebo 5 let pracovat mezi prostě s těma malýma městama tam bez žádného kontaktu s otcem, protože v 68 nebyl žádný internet a nebyly ani telefony, takže rodiče se rozhodli prostě, že maminka bude dělat výzkum prostě v laboratoři, takže byla laborantka a pak eventuálně pracovala v knihovně a optometrie na univerzitě, ale prostě bohužel musela vzdát kariéře a dala přednost otcovi a takže když jsem byla mladá, tak jsme taky jezdívali hodně třeba na rok na sabatikly, to byly takový ty roky, kde ten profesor si mohl udělat výzkum v zahraničí a tam jsme byli ve Francii 2krát, v Německu, v Berlíně, v Holandsku jsme byli a jedno léto jsme byli taky v Barceloně, takže prostě všude jsme cestovali, takže třeba jsem měla 2 roky v Kanadě, pak rok ve Francii, pak zase rok v Kanadě, pak rok v Holandsku a takže jsme furt pendlovali mezi Evropou a mezi Kanadou, takže jsem vyrostla de facto ve obou místech, to je, jak jsem prostě se musela naučit všechny ty jazyky taky, ale bylo to fantastický, protože vždycky jsme byli taková jaderní rodina, za náma přijela babička, bohužel a mýho otce rodiče zemřeli v 60. letech, než jsem se narodila a můj dědeček zemřel, když mě bylo 5 let, takže, ale vyrostla jsem s babičkou, tu jsem měla do 16 a tu jsme viděli každý rok a s náma někdy žila 3 měsíce, 4 měsíce, 6 měsíce, podle toho, na jak dlouho dostala vízu. A takže jsme byli jako takový malý jádro, nebo když jsem byla malá, tak jsme měli takovou tu písničku o černým kuřeti, takže prostě jsme vždycky se zbalili a šli jsme někam jinam. A to muselo byť ťažké, lebo teraz to tak pekne opisujete, ale pre malé dieťa, tak ja mám deti 3, si to viem predstaviť, že majú nejaké vzťahy, nejaké záľuby už v tom svojom prostredí, v tej svojej komunite
a zrazu ste išli preč, potom ste sa vrátili, zase ste išli preč, že nebolo to pre vás ťažké? Nebylo to jednoduchý a člověk vždycky ztratil třeba ty známí a ty kamarády, který měl, protože za ten rok, když děti jsou mladší, tak zapomenou na toho člověka. A teď se najednou vrátil a všechny ty známí a kamarádi byli kompletně jiný, třeba vyrostli nebo měli jiný nápady a takže furt se to měnilo a eventuálně prostě, jako jak bych to řekla, měla jsem pár jako kamarádek, kde jsme si psali, když jsem tam nebyla a zase jsem ztratila ty kamarády a kamarádky v Evropě, ale pár jich vydrželo a to jsou prostě lidi, který si držím v životě už skoro 40 let nebo i víc, 50 let skoro, no. To je úžasné, lebo tak dnes si to inak predstavujeme. Deti sú spojené niekde na internete, na tom Instagrame, na Snapchate si napíšu, ale tak by ste si mohli písať listy akurát, nie? A posielať holuba. Přesně tak, víceméně. Ne, to byla normální pošta, ta vzala tak 2 týdny. No. A musel se to napsat pérem a prostě člověk dala se známka a člověk nevěděl, jestli to doručej nebo to nedoručej. Tak měsíc zhruba mezi komunikacema. Ale teda to tak je, aj ja som to veľakrát videla v rôznych iných príbehoch, že keď teda dieťa je takto, či je to kvôli práci, alebo nejakej armáde, alebo keď jednoducho slúži niekde ten otec alebo mamina, tak to dieťa v skrátke s nimi pendluje, o to väčší vzťah má na tú vlastnú rodinu, na to vlastne core, to jadro, taká väčšia fixácia ako keby na tých kamarátov a vy ste sa teda aj tak na tých vašich ako keby prilnuli a ten váš svet, alebo teda ich svet sa stal vašim svetom, dá sa povedať. Přesně tak. Pretože podľa mňa žiadne malé dieťa nefandí aplikovanej matematike alebo chémii alebo fyzike a ja som si cez chémie maturovala s fenolou. Super. Ale veľa si nepamätám a viem si predstaviť, že to musí byť úplne tabu téma pre akékoľvek dieťa, ale pre vás to bolo nejaká záľuba vášeň, ktorá potom vlastne vás samou inšpirovala. Já jsem milovala, když třeba rodiče měli ty večeře s těma věcema, tak já jsem tam seděla, samozřejmě měli jsme dobrý jídlo, většinou maminka udělala dort, tak to bylo prostě motivace, jo, když udělala třeba sachra nebo když babička byla a dělala kávový dort, takže tam jsem seděla, všechno jsem poslouchala, snažila jsem se, samozřejmě jsem tomu nerozuměla, ale prostě mě to zajímalo, prostě vlastně o čem povídají a pak potom, co ty hostky odešly, jsem se vždycky ptala táty jako tak, co tohle znamená, nebo co tohle je a on byl velmi trpělivý a vždycky mě to vysvětlil. Takže a snažil se mě to vysvětlit v takových těch dětských termínech, takže třeba od malička, jako já vím, hodně dětí měli lega, já jsem taky měla lega, ale já jsem měla atomový set, takže prostě třeba jsme stavili vodu, nebo jsme stavili kyslík, nebo CO2, nebo prostě a teď mě ukazoval, jak se to propojuje, nebo jak se třeba udělá glukóza, jo, jako z těch uhlíků. Jako ty molekuly jste spájali. Ty molekuly jsme prostě skládali spolu, takže to mě vždycky bavilo šíleně. A pak taky jsme stavěli věci spolu, jako třeba z papíru, z kartonu, nebo jsme stavěli věci někdy, když byl kov, nebo jsme někdy našli věci prostě, které jsme nevyhodili a z toho pak jsme něco postavili, nějakou mašinku nebo něco prostě, který mělo péra, takže vždycky jsme něco robili a bylo to jako... A taky jsem objevovala svět, jako nezapomenu poprvé, když otec přivez, a to bylo z Japonska, takovou skleněnou pyramídu a teď mě vysvětloval, jak světlo má všechny možné barvy, jako to bílé světlo a teď já jsem se na něj tak koukala, on řekl a teď něco ukážu a vzal tu pyramidu, u okna bylo sluníčko, dal kus bílého papíru a najednou to světlo se rozložilo na duhu. Ano. To bylo tak, prostě pro 6letý dítě je to něco tak úžasného, to je úplně jako magie, takže pro mě vždycky věda byla víceméně jako něco magického prostě a to je proč mě prostě do dneška velmi zajímá jakýkoliv vědecký obor, prostě když lidi se snaží rozumět té přírodě, rozebírat tu přírodu, proč to tak funguje, jak to tak funguje. A člověk se taky naučí, že ta příroda nejenom je šíleně komplikovaná a vyvinutá, ale že musíme k ní mít respekt. To je veľmi dôležité a som rada, že to hovoríte, pretože veľa ľudí vníma vedu ako nejaké teoretizovanie, ako nejaké múdre knihy alebo nejaké neznáme rovnice a vlastne niečo veľmi abstraktné, ale v skutočnosti vlastne veda vysvetľovanie bežných javov okolo nás a vlastne väčšie porozumenie a potom väčšie využívanie alebo nejaké aplikovanie ich do bežného života. A to je skvelé, keď to malé dieťa vlastne už tak pochopí, že prečo vzniká duha,
ako vzniká, neviem, dážď alebo búrka, alebo naozaj, že také veľmi normálne praktické veci z toho ľudského života. No nebo tam když vzniklo to je vana nadchnutie. a ta voda teče ven, proč se točí v jistým směru? No prečo? Povedzte našim divákom. No to je síla Coriolis a to prostě je díky, že se rotuje zeměkoule. Tím pádem, a to jsem nevěřila otcovi, ale pak jsem nakonec byla v Austrálii, takže na severní zeměkouli je to v jednom směru a když člověk je v Austrálii nebo prostě pod ekvátorem, tak je to právě ten opačný směr. Aha, že ten vír nejde tak, ale tak. Přesně tak. Přesně tak. Pre tí, čo nás počúvali, teraz som ukázala iný smer prstom, máme aj poslucháčov len bez videa. To ma vôbec nenapadlo, že to tak. Ja som bola v Austrálii, to som si teda nevšímala vtedy, ale to ma vlastne vôbec nenapadlo, že tak to je zaujímavé. No, normálne som sa nad tým zamyslela. No a teda váš otec vás učil pracovať neskutočne dlhé hodiny. Vy ste hovorili, že on naozaj bol taký tvrdý makáč, že vlastne to bol naozaj človek, ktorý tej práci obetoval život. Že bol naozaj ten človek, ktorý chcel možno aj zmeniť ten svet. A akým spôsobom to vás ovplyvnilo? Nemali ste pocit, že možno potom viac siahnete aj v budúcnosti k takému vlastnému workoholizmu? Po vzoru toho otce? Mě určitě ten workoholismus dal, protože ten pracoval od rána někdy do 2 do 3 ráno. Jako já už jsem šla spát, někdy vůbec neměl na mě čas. A zase jsem to vnímala v tom, že to není, že nechce na mě mít čas jako o víkendech. Jako když byla sobota nebo neděle, tak si vždycky udělal čas, ale prostě jsem viděla, jak furt pracuje, jak furt něco sepisuje, jak furt něco počítá, jak si připravuje jako proslovy pro konference. Takže jako jsem chápala, že víceméně a taky jsem viděla, jak tu práci miluje. Jak bych to řekla, jaký má ten vztah s tou práci, protože jsme měli taky rodinný známý, kde prostě byla to práce a ta byla od 9 do 5, jo, a neměli tam takovou tu vášeň, jako tu zvědavost a prostě tu emoci, jako že jim to přinášelo opravdu něco, že je to vyplňovalo nějak. Takže jsem pochopila, že prostě člověk si musí něco najít, kde třeba i když na tom stráví 8 hodin, 10 hodin, 12 hodin, protože všichni musíme pracovat, aby aspoň to byla oblíbená práce, zajímavá práce a aby člověk z toho měl vášeň. A to je, co teď učím syna, je, že mě je to absolutně jedno, co bude dělat, ale ať je to něco, co miluje. Jako ať je třeba kuchař, nebo jestli chce dělat výpočty, nebo jestli chce být lékařem, nebo jestli chce být vědcem, prostě, že mě je to úplně jedno, ale ať si najde něco, kde se může celý život učit a kde prostě může objevovat furt nový věci a kde prostě bude mít lásku s tím, že prostě to, co dělá, že miluje. To je úplne sen a ja robím tiež vďaka Bohu dnes to, čo mám rada a to, čo milujem a tak by to malo byť. Alebo nájsť v tej práci to, čo na tom milujem, lebo potom človek vlastne celý život sa nakoniec baví a si to užíva a robí to s tou vášňou. Ale vy ste vlastne hovorili niekde, že váš otec úplne nechcel, aby ste boli nejaká vedkyňa, aby ste išli v jeho šľapajách, ale chcel, aby ste boli klaviristka? Áno. Nebolo to práve preto, že videl, čo mu tá jeho práca vzala a že nechcel, aby sa to isté stalo vám? Ale klaviristky, ty pracují ještě hůř a víc, než prostě ty furt musí hrát, dávat koncerty, cestovat, to je taky takový velmi cikánský život, jako kde člověk dává prostě po celém světě třeba, nebo eventuálně možná pak začne učit a tím pádem pak už nemusí tolik cestovat, ale... Ale je to úplně taký protipol tej vedy, hej, že ako keby umenie versus nějaké jakože exaktné dáta. Přesně hej, tak že... a mě vždycky táhly ty exaktní dáta, jak jste říkali ze začátku, prostě buď to bylo správně, nebo to bylo falešně, protože já jsem třeba s tou interpretací té hudby si nikdy nevěděla, tak interpretuju to, jak já si myslím, nebo jak oni to chtějí slyšet, nebo jak to chce už slyšet slucháci, takže jako mě to vždycky jako šíleně drásalo a stresovalo, protože jsem nevěděla, jako věděla jsem ty noty a přesně jak je hrát a jak mají být dlouho držený na tom klavíru, ale ta interpretace, prostě ta duše, co člověk do toho dá, to jsem jako když jsem byla mladá, tak jsem to nechápala v tom smyslu, že jako možná, že prostě muzikanti se vytvoří až po 20. letech, jakože nejdřív všechno je takový technický, ale prostě já jsem třeba nechápala, tak já jsem to zahrála takhle, ten to zahrál, když byla kompetice, ten to zahrál takhle, pro mě to bylo všechno stejný, přitom jeden z nás vyhrál právě tu kompetici a já jsem nikdy nechápala, tak proč já jsem měla míň špatných not než tenhle, ale on furt to vyhrál, protože
Možná jste to chtěli počítat. No a prostě ta interpretace byla důležitá a já jsem prostě asi na to byla tvrdohlava. Ale zvláštne, že on to chcel, hej? Myslíte, že on vo vás videl ten talent, alebo on skrátka bol to nejaký protipol? A prostě si myslel, jak by to bylo krásný mít prostě dceru na prostě s orchestrem a s klavírem a prostě on miloval hudbu a prostě myslel si jako a taky nechápal, jak je ta kompetice internacionální intenzivní. A člověk někdy musí mít štěstí, třeba někdo si ho musí jako adoptovat prostě a pak ho pušovat a já jsem viděla právě, mně se nelíbil jako jak marketujou ty věci, já už jsem viděla prostě ne, že to není jenom hraní a že člověk prostě to zahraje nejlíp nebo ta interpretace, protože jsem třeba viděla jako, já jsem milovala Bacha, Bach je samozřejmě velmi matematický a v Kanadě byl velmi slavný klavirista Glenn Gould, který hrál Bacha. A ten se z té hudby kompletně zbláznil, jako ten se do toho tak vžil, že prostě pak eventuálně přestal dávat koncerty, jenom prostě dělal disky prostě s Bachem a jinak prostě nechtěl vidět lidi, prostě byl kompletně asociální, se z toho stále. Já jsem jako to, úplně ho to zničilo jako člověka, takže jsem si říkala, no možná já na tohle nemám povahu a mně se nelíbí prostě mít ten stres, jako když je 400 lidí, který člověk ani nevidí, protože jsou ty světla a teď co když budu mít jednu falešnou notu, bude to někdo slyšet, bude tam nějaký kritik, bude mě říkat prostě, že to neumím interpretovat. Přitom, když byla matematická zkouška, tak jsem si všechno mohla prohlídnout 2x, 3x, když jsem to dodělala rychle a říct, tak tohle třeba se tady sečte takhle, takže to vím, že je správně. Tam to jako, když to reverzuju, tak to je zpátky prostě, kde jsem začala, takže to taky vím, že je dobře. Jako, takže tam jsem si všechno mohla ověřit a vědět prostě, a když jsem udělala chybu, tak většinou to byla blbá chyba, prostě něco, třeba jsem nesešetla dvě čísla dobře, ale prostě byla to jasná chyba a tam jsem uznala, no, jako 2x3 já jsem udělala 2+3. Takže je to 6 a ne 5. Takže tam to bylo jasný. Takže je to tak, ale nemohlo to byť napríklad aj preto, že na mne tak bolo to dávno, hej, keď ste boli mladší, alebo keď ste boli dieťa. A neviem, ako je to dodnes, neovládam nejaké takéto štatistiky, ale nebolo vtedy viac mužov, vedcov? Že nebolo to vyslovené ženské povolanie, hej, že pracovať v nejakej aplikovanej matematike, že ste boli tá dcéra, chlap chce mať dcéru takú tú pekné dievčatko, nejakú umelkyňu, čo sa pekne oblieka, niektorá tam počíta rovnice, asi tak si to je predstavujem. Přesně tak a prostě moje kamarádky se mě chechtali, většina prostě holek a na gymnáziu se mě chechtali, kluci se mě chechtali, i když se nechechtali, když jsem měla lepší známky. A byla jsem taková jako, byla jsem trošku jako jiná. Někdy prostě říkali, že jsem čarodejnice, protože jako holka by neměla být takhle dobrá na matematiku. Někdy ten profesor mě to vyčet a řekl, podívej, ty nechápeš tvoje místo. Jako první měl být ten kluk a ne ty. A já jsem říkala, no když mám správný odpovědi, tak co na tom je? Jako když mám, jako, jak bych to řekla. A vždycky to bylo tak, když se vám to nelíbí, tak jděte si prostě, prosím vás, promluvte s mým otcem, protože já jsem věděla, že můj otec vždycky za mě bude stát. Ano. A vždycky prostě vysvětlí těm lidem hezčejc než já, protože já bych se vždycky rozčílila, jako proč diskriminujete proti jako prostě ženám. A otec by prostě jim to hezky vysvětlil a oni říkali, no když je chytrá, tak co já mám dělat? Je chytrá, zajímá jí to, tak nechte jí dělat tu matematiku nebo nechte jí dělat tu chémii. Jako, co máte proti tomu? Jak vám poškozuje? Tak niekedy je to žiarlivosť, obdiv, súťaživosť, hej, že to môže byť čokoľvek. A teraz by som možno spomenula, že aj vďaka nášmu partnerovi Carnomed, ktorých jednou z hodnôt je naozaj veda, dáta, exaktnosť, môže vznikať aj táto epizóda. Carnomed je firma, ktorá už je vlastne 15 rokov na slovenskom trhu a venuje sa výživovým doplnkom pre telo aj dušu. Oni sú partnerom môjho podcastu Liečive celý tento rok, môže vďaka nim vznikať každá epizóda. Ak sa chcete viac dozvedieť alebo ísť na ich lekárskú bezplatnú poradňu na ich webe, tak navštívte carnomed.sk. No ale ja by som teda išla ďalej do tej vašej budúcnosti a vy ste teda nakoniec išli aj teda na ten smer na tú univerzitu a študovali ste na Stanforde, správne? Ano, elektrotechniku. Ano. Nakonec. Tvrdou inženýrskou prostě vědu. A tam jsme byli asi z 80, nás bylo 3 holky. No tak to je odpoveď na tú moju otázku o tej štatistike, takže to je jasná odpoveď.
No, a ste aj s nimi v kontakte dodnes, s tými ďalšími 3? Poznáte sa, viete, ktorá kde je? Jedna dodělala mástra a pak se oženila a ztratila jsem s ní kontakt a ta druhá asi po 3 rokách to taky vzdala a transferovala se na jinou univerzitu a myslím, že teď je chemička, ne elektrotechnička a taky jsme ztratili kontakt, takže prostě zase to bylo velmi kompetitivní a většinou mých kamarádů byli kamarádi, protože já jsem nebyla taky velmi jako ženská v tu dobu, jako furt jsem nosila jako tenisky, roztrhaný kalhoty, t-shirt, prostě a mě prostě byli jako třeba, oni byli třeba půjdeme na shopping, jo, koupíme si třeba nějaké hezký šaty, proč potřebuju šaty? Radšej kalkulačku. Přesně tak. No, úplne si to viem predstaviť, je to fascinujúce a ako veľmi obohacujúce, keď sa stretnú rôzni ľudia, že je to úžasné. Ja som úplne proti tomu, aby sme v spoločnosti definovali, že takto má vyzerať, neviem, muž a žena, takto má sa človek správať a takto nie. To je fantastické, tá inakosť je práve tá ako keby diverzita, hej, že tým, čo tú spoločnosť obohacuje. No a nechcem sa úplne venovať, že teda štúdiam, čo ste študovali, ale kam vás to práve potom vďaka štúdiu zavialo? Viem, že teda už na takýchto školách, tam už ste mali potom rôzne ako keby aj nejaké podnikateľské skúsenosti, tam vás učili zrejme už aj rôzni podnikatelia alebo rôznych firiem a potom ste sa vlastne po štúdiu dostali už aj teda do nejakej spoločnosti, ktorú ste založili, alebo ano, vlastne to jsem založila s profesorem, takže koncem studiím jsem měli kurzy v business škole o jako inovator a entrepreneurship a podnikatelství, takže tam jsem si vzala pár těch kurzů a ty profesoři se mě ujímali, tam byla kompetice, vyhrála jsem tu kompetici, tak jsem dostala trošinku peněz, prostě abych mohla začít tu kompanii, pak jsme udělali patenty s mým profesorem, aby jsme měli prostě tu technologii patentovanou, no a víceméně ty profesoři mě pomohli zvednout první peníze a tím jsem víceméně začala tu firmu. A vedeli ste hneď, že chcete podnikať? Lebo tak sú rôzne smery. No, mohli měli ste jsme zostať aj tuhle učiť. technologii a mysleli jsme si nejdřív, že prostě budeme měřit třeba plyny, industriální plyny, ale to se pak vyvinulo, že jsme měřili všechny možný plyny, jako třeba i izotopy pro medicínu, nebo jsme, a hlavně prostě atmosférický plyny pro atmosférický výzkum. A pak samozřejmě, když vypouští industrie třeba do vzduchu znečištění, tak aby prostě měli prostě jistý hladiny, které byly pod těma hladinama, aby prostě nepouštěli moc toho do atmosféry, anebo třeba když se produkují jistý plyny třeba pro produkci plastu, tak nechtějí, aby měli zase jistý podkomponenty, protože to pochází z petroleje, takže nechtějí zase, aby tam byly jako těžký komponenty, tak jsme zase hledali, jestli třeba fetylénu je polyetylén, takže tam jsme prostě jiný prostě formy, protože pak by se ten plast dobře neformoval, takže víceméně jsme dělali takový industriální processing a pak taky v těch semiconductor, prostě tam taky nechtěli mít jistý nečištění, nebo tam nechtěli mít vodu, protože ta voda by jim zase porušila ten proces, takže víceméně jsme hledali prostě malý kvantity těch plynů v jiných plynech a tím jsme pomáhali různým industriím, aby měli lepší produkce, lepší kvalitu materiálu a aby taky nebylo znečištění v tom vzduchu. A samozřejmě jsme se taky koukali na víceméně uhlík, který se dává prostě do atmosféry a víceméně jsme udělali instrument pro carbon credit, takže mohli měřit stejný počet jako toho uhlíku v Číně, jako ve Francii, jako v Čechách, jako v Africe a ten instrument byl i na Mount Everest, takže to bylo cool, jako ty instrumenty to byly jako děti, které se dostali do různých míst ve světě, některý byli na lodi, některý byli v lesách v Německu, prostě všude byli a bylo to super vždycky, když ty věci, které s nima pracovali a nám poslali prostě fotky nebo nám poslali data a pak publikovali prostě ty instrumenty jim udělali to, že třeba ten proces byl lepší, tak vždycky jsme měli feedback od klientů, jako co vlastně s kým dělají a ty aplikace byly zajímavé. Klobúk dole. Wow, to sú úžasné úspechy. Ja viem, že potom ste sa zasa podielali, alebo mali ste firmu, alebo ste v nej pracovali, ktorá vlastne vyrábala vakcíny? Takže nevyrobovala vakcíny, ale
produkovala právě ty nástroje, kde třeba kompanie jako Pfizer nebo Sanofi právě produkovaly ty vakcíny. Takže my jsme dělali ty nástroje, automatizaci a sensoriku, který pak používali ta farmaindustrie a biotechnologická industrie na produkci protilátek pro rakoviny nebo vakcíny, nebo různý medicamenty třeba pro autismus, nebo i pro artificiální inseminaci, jako aby se produkovaly hormony, produkovaly enzymy, takže cokoliv bylo na bázi buněční fermentace, tak to byly prostě naše nástroje. Wow, to asi by sme sa o každej z týchto tém vedeli rozprávať, to teda ja asi úplne nie s vami, pretože nemám na to vôbec kapacitu, ale každá z tých tém je úplne fascinujúca, že ste určite veľmi prispeli a pomohli spoločnosti a mnohým ľuďom. Ale napokon vás to tak zaviedlo iným smerom osobne, že ste vlastne stáli opred takým osobným súkromným rozhodnutím, že či tú firmu zatvoriť, predať, čo spraviť, pretože ste mali ťažkosti osobné so synom. Ak môžete, povedzte o tom viac. Takže když mu bylo 8, Josef byl diagnozovaný s ADHD. Jako vždycky měl takový problémy, vždycky měl hyperaktivitu, ale to jsem si říkala, jako no to je kluk. Hej. Jo, jako prostě ten bude bourat věci, ten se ušpiní, ten prostě bude křičet, to jsou prostě takový ty chlapecký věci. Ale když pak už v té 2. a 3. třídě se děti učili číst a psát a já jsem s ním furt musela sedět a furt se třeba koukal někam jinam, nebo prostě přečet pár slov a pak najednou se zase koukal někam jinam, tak to mně přišlo jako, já jsem mu párkrát vyloženě vynadala. A prostě on to nemohl nějak, on to vnímal prostě, že a snažil se soustředit a jsem povědomila prostě, že nemůže. A pak měl jednu učitelku v té 4. třídě pak, kde prostě tam mě o Vánocích prostě, když byl to jako rodiče a ty prostě parent teacher prostě. Také stretnutie s učiteľom. No, takže mě řekla, já si myslím, měla bys ho mít jako testovanýho, protože já si myslím, ona říká, já vidím hodně dětí a hodně dětí tady má ADHD a myslím, že má ADHD. Tak prostě nejdřív jsem tomu nechtěla věřit, pak jsem si o tom začala číst, maminka říkala, to je blbost, to je jenom kluk, jako to nemůže být, jako a pak jsem začala s lidmama mluvit a oni říkali, no, možná by to bylo lepší ho testovat, tak jsme ho testovali v roku jako víceméně v roku 2016 a 100% 9 z 10 prostě těch testů ukázalo, že má ADHD. A že prostě má problémy s pamětí a kvůli tomu ADHD a tím pádem jsme dostali psychiatrini. Jako jedna psychiatrině udělala ty testy, pak nás referovala k druhý psychiatrině a tam mu dala Focalin a najednou to bylo úplně jiný dítě. Já jsem ho taky přesunula v té 4. třídě do jiné školy, kde prostě byli spíš zařízený na ty děti, který prostě mají tu hyperaktivitu, takže třeba měli gumičky a na židlí, kde prostě mohli s těma nohama takhle prostě furt bumbovat, nebo měli takový polštářky s vzduchem, který prostě tam se mohli takhle na tom hejbat, prostě a než křípala ta židle, takže nerušili ten zbytek té třídy, takže a když jsem prostě šla se podívat do té školy, tak jsem viděla jako asi byl tam stůl pro 8 dětí a 6 z těch židliček mělo právě ty gumičky a ty různý prostě polštářky speciální a oni říkali, no my tohle jsou prostě, tady máme těch dětí hodně, takže se taky nebude cítit, že je jiný. A to pro mě taky bylo důležité, aby prostě se cítil, takže teď má spoustu kamarádů, všichni jsou jako, jak říkají, na tom spektru. Někteří jsou OCD, někteří mají autismus, někteří jsou ADHD a je to zajímavé, jako člověk by neřekl, jako 17letý teenageři, teď si porovnávají léky a co si myslíš a side efekty a kdy to bereš a bereš to s jídlem, nebo a když jako ty maminky, jako my už máme takový ty skupiny sociální a vždycky, když to posloucháme, tak si vzpomínáme, když jsme začínali, když jim bylo 8-9 let a byli ještě malí a teď prostě třeba mluví o kamarádkách, jo, a co si myslíš, jako tenhle je normální a ten má kamarádku, ale já si myslím, že mě by nikdo nechtěl, protože já mám právě ten autismus, ale musíš si najít někoho s autismem. Já vím jen, že pak geneticky dítě bude mít autismus, takže je to zajímavé, jak je to úplně jiný světek, ale je to ohromný, jak můžou být mezi sebou otevřený.
a prostě cítí se jako mají tu svoji komunitu a tam se cítí jako hodně z nich jsou fantastický třeba na programování počítačů, takže hodně mluví třeba o technologii, o počítačech, o matematice, o robotech, jako jak stavějí a různé věci, takže jako je to jako na jednu stranu jsou to neuvěřitelně kreativní lidi, který prostě mají neuvěřitelnou kapacitu v jistých oborech a zase na druhé straně prostě, když se třeba jde mluvit o lidských vztahech, tak najednou jsou úplně ztracený. To tak je, to je taký základný symptóm asi, že tie deficity v sociálnej a v emocionálnej oblasti, hej, že na druhej strane mnoho detí či na spektre alebo vôbec s nejakými špeciálnymi potrebami, tak sú nesmierne inteligentné a fascinované. Aj môj syn má špeciálne potreby a vidím, že ten jeho záujem o niektoré veci nie je bežný, že je to nadmieru, že áno, sú deti, ktoré zaujímajú vtáky, môjho syna zaujímajú ďatle a typy ďatlov. Viete, čo je ďateľ? Ano, Ako sa to povie? Po anglicky rozmýšľam. To je crow? Crow je vrana. A vrana. Ďateľ ten, čo zobe do stromu. Woodpecker. Yeah, woodpecker. A vlastne my sme v parku a musíme riešiť, ktorý to je, aký druh, aký má meno rodové a druhové. No, akože v skratke je to strašne zaujímavé, že tie deti pozorovať, čo ich fascinuje, čo ich baví. A mňa by to možno tak napadlo, že nepremýšľali ste, že či to nie je niečo aj také ako keby genetické, že taká fascinácia... No nakonec manžel byl testovaný a má Asperger, těžký. Já jsem byla testovaná a já mám OCD. Tak pak jsme šli k babičce a k dědečkovi. Jeho otec prostě nebyl a jeho maminka prostě neměla žádný problémy. Ale moje rodiče, který prostě říkali, no tohle není možný, odkud to pošlo. Můj otec měl ADHD. Ale nie diagnostikované? Nikdy, to sa nedá, vtedy v roku 40 v roku páně, to presne. vůbec nevěděli ani, co to je. Prostě řekli, no, on prostě, táta mě říkal, že byl jako vždycky ten kluk, který prostě zlobil, vždycky ten kluk, který byl v rohu v třídy, vždycky ten kluk, který třeba dostal. Ano. Prostě. A pak eventuálně, že se musel prostě naučit, jak se učí, jak prostě si udělá fokus a pak můj otec měl zase, co mu se říká hyperfokus. Aha, jasné. A pak začal vysvětlovat Josefovi, jak prostě, a já teď vidím třeba, když dělá něco, co ho zajímá, jak jste říkali, ano. tak najednou jako můžou vybouchnout pumy kolem prostě něho a on má takovej šílený fokus na to, co prostě dělá, že to je zase, to je pro mě taky neuvěřitelný, jako jak a najednou prostě dělá něco, co se mu nelíbí nebo co ho nezajímá a to nemůže prostě se na to soustředit, kdyby dal pámbu. Jo? Ja si myslím, že mnoho dospelých medzi nami je a chodí s nediagnostikovanými vecami. A maminka měla OCD, takže já jsem si řekla, no to je krásný, teď máme analýzu celé rodiny. A vám se to jako prejavuje? No, já když jsem byla maličká, tak já jsem měla to klasický ten syndrom, že jsem si myla ručičky. Aha, to je tak klasické. A prostě na něco jsem šáhla, hned jsem si musela umýt ruce a já jsem si je tolik myla, že jsem si strhla skoro všechnu kůži. A měla jsem krvavou kůži, protože furt jsem je myla s mýdlem a furt prostě víc a víc prostě. A pak rodiče mě museli koupit rukavice a prostě říct, tak už na nic nešahej. Jak bych to řekla, když si úplně odděláš tu kůži na rukou. A nebo já jsem prostě si ožírala nechty, když jsem byla malá a to mě vzalo hodně prostě let, abych se odnaučila furt mít prostě, nebo furt ten palec mít prostě v té puse. A já jsem vůbec ani nevnímala, že jsem to dělala, jako to jsem psala, dělala jsem úlohy a najednou prostě mě začala krvácet prst, protože jsem se zřejmě kousla, nebo už jsem prostě všechno tu prostě, jako jak je ta kůže, už jsem z toho všechno se zubama strhla, takže prostě a pak jsem taky, když jsem byla malá, tak to říkala ta psychiatrině, že je klasický, já jsem milovala jako malovat a dělat diagramy, takže vždycky rodiče mě koupili třeba karandáš jako barevné tušky, jo, ale když ty tušky nebyly v pořadí, jako jistým pořadí ty duhy. Furt jsem to přerovnávala, vždycky jsem si udělala místo, aby ta tuška pořádně, a třeba když se mě vypadly z tašky a teď byly po zemi, tak to byla tragédie. A pak se to hned muselo dávat do toho pořadí a když ty tušky nebyly v tom stejném pořadí a pak jsem si uvědomila, když jsem byla na univerzitě, tak já jsem měla různé barvy, kde jsem barvila ty moje, jako když jsem sepisovala jako
ty přednášky, tak pak jsem si dělala ty poznámky ještě v různých barvách, takže a ty lidi se mě začali chechtat, jako prosím tě, co je zelená, co je červená, co je modrá, co je černá, jako proč máš všechny tyhle ty barvy, no tohle je důležitý, tohle je prostě demonstrace něčeho, tohle je příklad, jako a oni řekli, ty se úplně zbláznila, jako co máš za mozek, jako jak to organizuješ a teď třeba, když při zkoušce se mě ztratila ta jedna tuška, protože spadla, tak to byl totální panik, jo, jako. Takže to není, no, pak jsem si uvědomila, že tohle jsou klasický takový symptomy toho OCD, anebo vždycky jsem měla všechno přirovnané. Vždycky klíče byly v jistý místě a když ty klíče nebyly v tom místě, tak to byl zase panik. Takže to jsem se musela odnaučit zase přes ty léta, abych prostě... Ale je to aj teraz tak, doteraz v nejakých veciach si to uvedomujete, lebo človek si na to asi trochu aj musí zvyknúť, aj jeho okolie. Že prostě možno si zvykne, prostě si řekne, no jsem takovej, prostě jsem taková, prostě... Že netreba s tým bojovať. A nebo si řekne, no jiní lidi to musí dělat taky a neuvědomí si, že to tak nedělají. A zase majú niečo iné možno. No třeba maminka, a kdykoliv jsme třeba šli z domova, tak vždycky chtěla zamknout a teď 3x, 4x se ptala, někdy jsme se museli zvrátit, jestli jsme vyloženě zamkli barák. To tiež taky OCD vyslovene, no. No a to je taky OCD. Úplne. No. No to je zaujímavé. Přitom táta musel mít klid, totální klid, jako když byl malý zvuk, tak prostě úplně se nemohl prostě fokusovat na tu svoji práci, takže vždycky prostě on si vybudoval prostě svůj pokoj, kde pracoval, kde prostě tam byly tapety a ještě tam byly obrazy a ještě tam byly prostě deky a prostě, aby tam nebyl žádný zvuk. Takže to je taky takový ten poznak toho ADHD. Zaujímavé, ale naozaj to je opäť len také ako potvrdenie toho, že tí vysoko inteligentní ľudia sú trochu iní, nechcem sa vás dotknúť, hej, v tomto zmysle, ale na druhú stranu ako veľmi obohacujúce, že napriek nejakým povedzme, že špeciálnym potrebám, handicapom, ktorý kedysi ľudia považovali za nejaké choroby alebo nejaké patológie, tak ľudia jednoducho môžu byť vedci, umelci, lekári, fyzici, matematici a je to skvelé, že naozaj by sme takých ľudí nemali ani odsudzovať, lebo veľakrát to vidíme na deťoch a tam už my ukazujeme prstom, že kto je aký chorý. Je to smutné, stále to tak je bohužiaľ, aj keď veľa je toho od stigmatizovania spoločnosti, ale stále dodnes to tak je na školách, spoločnosti a medzi dospelými sa ukazuje, kto je aký divný. Nie, ja si tiež myslím, že táto inakosť je veľmi dôležitá a treba o tom hovoriť. A si veľmi vážim, že tak otvorene o tom aj vy hovoríte a nepovažujete to za nejakú svoju akože škvrnu, hej, alebo nejakú Ne, já vždycky klukově říkám, že lidi, kteří jsou na spektru, jako můžou být autistický, můžou být OCD, ADHD, prostě jakákoliv, prostě to, mají superpower, mají supermoc, protože třeba je víc kreativní, nebo ten víc observuje a vidí prostě věci, které jiný lidi nebudou vědět, takže třeba bude z něho fantastický policajt nebo fantastický detektiv, jo? A nebo tahle holka prostě je perfekcionistka, prostě přitom bude umělkyně a bude vytvářet prostě neuvěřitelné věci, takže já říkám, podívejte, nikdo není perfektní a když se člověk podívá do hloubí každého člověka, tak vždycky tam něco najde. Možná, že to není spektrum, ale může to být trauma. Ano. A ten trauma může právě ten mozek měnit zrovna tolik, jako ten autismus. Akcident nebo vojáci, co mají zapříšené to PTSD. Takže jako jak bych to řekla, život to určí, že jsem řekla klukovi, podívej, až ti bude 40, já vím, že ty si teď prošel tím dětství a prostě bál ses prostě interagovat, když jsi byl malej sociálně, protože děti se ti chechtali, jak jste říkali, ale až ti bude 40, tak ty normální lidi budou mít tolik akumulovaný traumy, třeba rozvody, smrtě, akcidenty, prostě věci, které se stanou v životě, že ty budou taky tak porušený, že se nemusí cítit jiný, protože život to udělá tak, že do jistého věku máme všichni něco. Je to tak, absolútne. Ja napríklad som prežila komplexnú traumu a som rada, že sa aj o tom veľa hovorí, o práve, že to nemusí byť jednorazový nejaký akcident, ako je presne smrť, nehoda, nešťastie, vojna, ale například dlouhodobé nějaké emočné zneužívání, zanedbávání. Dítě může být kompletně normální a nemá žádnou lásku doma a to udělá příšerný psychický trauma na to dítě. Tak. Ja som mala tiež také ťažšie veci, o tom sme tu aj v minulosti hovorili, ale viem, ako to vlastne ovplyvní ten mozog a človeka, jeho budúcnosť. Náš úplne prvý podcast sa volal Všetko začína v detstve.
lebo všetko začína v tom detstve. Ale ja by som sa ešte vrátila k vášmu jednému rozhovoru. Vy ste spomenuli takú veľmi pre mňa výraznú, dramatickú jednu ako keby udalosť, že ste boli niekde na služobnej ceste na nejakej konferencii a zatelefonovala vám, neviem, či doktorka, či učiteľka vášho syna, že sa vám vlastne priznal, že by si chcel ublížiť, že má depresie. A vás to ako keby zastavilo, šokovalo a to bol moment, ktorý vás vlastne zastavil definitívne, keď ste sa vlastne rozhodli tú firmu predať. Ano, přesně tak. Přesně tak. On byl ve knihovně, on si nechtěl hrát s jinýma dětmama, protože to byla taky situace zajímavá v Kalifornii. Učitelka, teda ta ředitelka té školy byla velká feministka. Jo, šílená feministka. A ta prostě se chechtala, když třeba holky si vzali klacky, a když byli venku prostě na té prostě pauze a třeba 4 holky, 2 chytly kluka a ty 2 je začaly být s klackem. A normální člověk by zarazil všechny ty děti, vysvětlil, že takhle se člověk nechová a jednou se to stalo mému synovi, až mu prostě prorazili red, prostě a tekla mu červená a když jsem prostě řekla, prosím tě, co se stalo, ona řekla, no, holky jsou tady agresivní a on si na to musí zvyknout, to je nová generace holek. Já jsem řekla, prosím tě, co se stalo, jako ona ho jako pančla, nebo prostě co se stalo? Ona řekla, no, a my máme skupinu holek a ty si myslíš, že prostě kluci by měli být bitý, tak já je nechám prostě, aby ty kluky byly. Jo, a v ten věk, jako když je jim tak 7, tak jsou zhruba stejně velký. Jo, jako teď by se to synovi nestalo, protože je 2metrový a váží jako jak bych to řekla, 90-95 kilo, takže teď by se mu to nestalo. Ale v tu dobu prostě zase jako a z toho byl kompletně traumatizovaný a pak vůbec nechtěl jít ven a byl v knihovně, prostě skovával se v knihovně s knížkama a prostě a tím traumem, co prostě jsem se dověděla o té psychiatrině, oni začali mluvit prostě o té škole, tam jsem si říkala, no tohle není normální, tohle by se nemělo dít. A pak ta prostě ředitelka byla velmi jako drzá, řekla, no vy nechápete feminismus a já jsem si říkala, no já jsem vyrostla za době, kde prostě feminismus se formoval a ženy se musely prostě jako museli jsme být lepší, museli jsme být silnější, vydělávali jsme míň, jako já feminismus moc dobře chápu. Vy nechápete, vám je jenom 35 let, vy nechápete, jaký to bylo před 20 lety a zeptejte se maminky, jaký to bylo. No, jako ona říkala, že prostě teď ženy mají právo prostě být agresivnější, protože jako muži si to zasloužili. A já si říkám, nikdo si nezaslouží prostě nemít jako ten respekt toho druhého člověka, ale z toho pak se vytáhlo skrz tu psychiatrii, že prostě on se nebouřil, on mě nic nechtěl říct, protože on si myslel, že já ho nebudu poslouchat, protože furt cestuju, protože víceméně jsem ho tam nechala, protože moje kompánie byla důležitější, než byl on a tím pádem, že ho nechci a tím pádem, že by bylo lepší, kdyby zmizel a tím pádem, kdyby skočil z balkonu. Reálně na tím přemýšlel, hej, že už... On už na tom přemýšlel a prostě říkal jí prostě jako, jestli je to dostatečně vysoký balkon, aby se zabil. Ako ste sa cítili, keď vám to povedala? Já jsem se cítila, jako když někdo vzal meč nebo prostě obrovský nůž a dal mě ho do srdce. Skancelovala jsem všechny meetingy, letěla jsem zpátky z Evropy domů hned, druhý den jsem si našla let a snažila jsem se mu vysvětlit, jako že absolutně prostě jako jsem ho neopustila, že prostě vždycky tam budu, že teď jsem se snažila prostě jako vybudovat kompánii, aby měl prostě v životě cokoliv by materiálně potřeboval a to jsem taky viděla, jako to 8letý dítě nechápe. Hej. A tak jsem prostě zavolala prostě naše investory a board a řekla jsem jim prostě, že si myslím, že by byl dobrý nápad možná myslet, že už prostě ta kompanie má velkou hodnotu a že bychom možná ji měli prodat a měla jsem štěstí, že než jsem mohla vysvětlit proč, tak ty švýcarský investoři, který jsme měli, řekli,
to by bylo super. My máme finanční průser, my jsme koupili jinou kompanii, která má $100 milionů dluhu, takže kdybyste mohli, my máme 40% té kompanie, takže kdybyste to mohli tak zařídit, že prostě má hodnotu těch 250 milionů, tím pádem my můžeme ty dluhy zaplatit tenhle rok a každý bude v pohodě, tak jsem jim ani nemusela vysvětlovat, co se děje personálně, tak jsem řekla, tak víte co, jsme úplně jako v stejný pozici, já si taky myslím, že už jsme to vybudovali dostatečně, tak to prodáme a víceméně to bylo v septembru, to bylo v září a prodali jsme to ten rok potom v únoru, takže 6 měsíců ten proces vzal, ale pak už jsem mohla říct klukovi, podívej, já to prodávám, potom co to prodám, tak nebudu cestovat, budu doma, budu s tebou, prostě neboj se, ty jsi důležitější. Teď, když je mu 17 a viděl, že pak se stal covid a tak mě vynadal, říkal, Ježišmarja, ty jsi to prodala za 225 a kdyby bývala počkala jako ještě 2 roky a byl covid, tak jste mohli mít za to jako $500 milionu nebo 700 milionů a ty jsi to prodala moc brzo a já si říkám, Ježišmarja, jako ty už si nepamatuješ. Já jsem říkala, když jsi byl v takovým stavu, ne, já bych to býval přežil. Jsem říkala, já si nemyslím. Asi nie. Mali ste vtedy aj nejaké výčitky svedomia, že ste to prehnali s tou prácou, že ste si neuvědomili, že to dieťa vás potřebuje? Furt jsem mě měla po té doby, co se narodil a já si pamatuju, že jsem byla v té porodnici a teď jsem ho držela poprvé. A teď jsem si říkala, tak co se řekne prostě narozenýmu dítěti, jako co ty mámy říkají, jako já jsem četla knížky o tom, já jsem měla asi 12 knížek o prostě miminkách a porodu a tohle. Člověk nikdy na to není připravený. Jako to je takovej šílený šok a člověk si taky neuvědomí, jaká láska prostě z toho člověka půjde pro to malinký dítě. Prostě a teď jsem prostě, ta sestra se mě chechtala, protože ona říkala, vy k němu jako mluvíte jako k dospělým, protože já jsem říkala, no víš, já se ti musím omluvit, já vím, že už seš tady, ale já nebudu ideální máma, já nejsem ten typ, který prostě je dobrý, že si s tebou bude hrát kostky, nebo který prostě já tě naučím spoustu věcí a vždycky tam budu a vždycky tě budu chránit a vždycky ti prostě udělám to, abys měl všechny možné šance v životě, ale já nejsem ten typ, jako rodiče byli na mě velmi přísní a tu lásku a jako to objímání a takovýhle ty věci, já na to nejsem dobrá, prostě já jsem asociální, takže prostě já nevím, jak ti budu zpívat, prostě to jako já vidím, jak ty maminky to zpívají, já se to snad naučím, já už jsem četla knížky, samozřejmě to dítě nechápe vůbec, co prostě jako a ta sestra se mě chechtala, ona říkala, víte co? Aspoň vy jste upřímná. Všechno, co nevíte, většina matek mají hrůzu, když se to dítě narodí, protože taky nevědí, jako co s tím budou dělat, jak to budou dělat, jako doufají, že maminka pomůže nebo kmotra pomůže. A vy jste říkali, vy to aspoň vyprávíte, ona říká, nebojte se, to dítě tomu nebude vůbec rozumět a nikdy si to nebude pamatovat, ale říkali, jestli budete takhle vždycky s ním upřímná, tak to už je první věc, kde prostě uděláte takovej železný vztah s tím dítětem. A zaplať pánbu, teda opravdu jako máme fantastický vztah teď. Já vím, že mám hodně známých, který mají třeba děti, kterým je 15, 16, 17, hádají se, neřeknou jim, co dělají, nevědí třeba, kde jsou, nevědí, jestli dělají drogy, nevědí, jestli pijou alkohol a já důvěruju 100% mému synovi a on taky ví, že kdyby kdykoliv měl problém nebo průser nějaký, že ať je kde je, tak máma tam bude. Jako máma ho tam zachrání a tak dále. Takže prostě máme tu důvěru, takže on mě říká všechny svoje problémy, všechny prostě svoje strachy a snažíme se to probrat, ale zase jako dospělí prostě, že já respektuju to, že prostě není perfektní, třeba když je kurz, kde vyloženě prostě to nemůže a vidím, jak se snaží, ale prostě s tím ADHD prostě to nemůže zvládnout, tak mu řeknu, tak podívej, tak nebudeš mít ve všem jedničky, třeba budeš mít 1 mínus, jako my máme A mínus, jako tak nebudeš mít A, budeš mít, ale já pak se nedostanu do téhle školy, ale to není konec světa.
Jo, jako podívej se na toho, jako ten vypad z Harvardu, ten vypad z Stanfordu, jako ten nedodělal tohle a podívej, přitom jako vybudovali neuvěřitelné kompánie, nebo prostě vrátili se a třeba to byli jako umělci a prostě co nevybudovat bez edukace, jako není to úplně nutné, jako bylo by to dobrý, bylo by to ideální, ale prostě musí, jako pokud se snažíš, tak je to v pohodě. To je to hlavné, aby chceli, aby sa snažili a keď sa snažia a už robia svoje maximum, tak nie je prečo tlačiť. Tiež to poznám, mám to aj tak doma. Protože mě tlačili a prostě nic jiného, než prostě být první jedničky, prostě to nebylo jako přijít domů a být druhej v třídě, to nebylo dobře přijato. Mm-hmm. Asi preto ste boli na seba aj taká prísna, že ste chceli dokázať veci. Syn dostal nejaký exém a vy ste to chceli vyriešiť tým, že založíte farmaceutickú firmu. Teraz som prekvapená, že keď syn dostal ADHD, nezaložili ste nejakú firmu na ADHD. Na tom pracujeme, ale on chce na tom pracovat sám. Uh-huh. Takže on teď študuje biologii, on teď študuje mikrobiologii a to je neuvěřitelný, jako on teď čte všechny ty medikální publikace a teď si udělal, jako když jsem doma, tak já jsem jeho kuchařka. Uh-huh. A on už má speciální, prostě musí mít tohle, tamto, nebo pro oběd chci mít tamto. Teď udělal si prostě takovou kombinaci, já nevím, jak to jí, ale prostě ráno má lívanec a to je buckwheat. Bohanka, k tomu má chia semínka, tam je samozřejmě vejce, plnotučný mlíko, je v tom ještě protein, prostě je tam prostě protein powder v tom a samozřejmě to zalévá tím maple syrupem a musí tam být máslo, pravý máslo, prostě takže to má ty vysokotuková, to je na mozog. Tukové a taky prostě ty vlákniny a taky i ty semínka prostě pro to střevo a to už ví, jako že když sní tenhle lívanec a tohle jsou proporce a musí to být takhle veliký na talíři prostě, tak to už ví, že když sní, tak od 8 do poledne se může soustředit bez medikace. Takže je to zajímavý prostě, no. A pak třeba jí šílenýho šparglu. Já nevím přesně, proč ten špargl mu prostě dělá dobře. A taky on objevil lion's mane houbu a objevil cordyceps a objevil prostě ještě různý typy hub. Jako a tím pádem jako třeba ten lion's mane 2krát týdně. Já jsem teď našla někoho, kdo mě prodal ty semínka, třeba buď to rosteme doma, nebo to kupuju na internetu jako čerstvej lion's mane a smaží se to, zase musí to být vysmažený v másle, musí to být nějaký ten typ tuku, jako a to jí a tím prostě mu to zase pomáhá jako myslet. Jako a to je úžasné, že už je teda v takom veku, má 18, 17? 17. 17, že už si to vie vlastne sám vyhodnotiť. A on právě študuje ty papíry a tak říkal, no tak možná teď promluvil s těma lidmama, který mají ty houby, tak mu udělali tinkturu, takže teď do školy si bere tinkturu, aby prostě mu to pomohla zase s kým soustředíme a taky čaga. Taky má čaga houbu, takže prostě on míchá teď ty různý prostě houby. Šíleně se zajímá o výzkum, který se dělá v České republice se silobicínem, takže jako říkal, no možná, až mě bude 21-22, tak možná do té doby ten výzkum už bude víc vyvinutý. Taky dělá tu hyperbarickou terapii s tím kyslíkem, to děláme asi každý 3 měsíce. Takže je to zajímavý jako a všechno jako si píše, jako a co to má vliv na něj a prostě chce začít experimentovat a já si myslím, jako on mě říkal, nech mě tohle pole, neudělej všechno, než prostě budu dospělý, já chci mít něco, na čem já budu pracovat a má právě, protože má tyhle ty spektrální prostě jako, že je jiný, tak prostě chce si to sám vyřešit. To je skvelé, ste určite skvelý príklad v tom, že si aj ako keby uvedomujete tú svoju minulosť, aj akú to na vás malo daň, aj tá možno veľká prísnosť rodičov. Na druhej strane vďaka tomu ste dnes tou, ktorou ste. A ja som si tak nazvala tú našu dnešnú epizódu, že žiadna rovnica nevyrieši detskú dušu. A tak to bohužiaľ je, alebo aj našťastie, že nás to bohužiaľ niekedy musí až zastaviť, až naozaj vážne nejaké incidencie, aby sme dokázali si povedať, že kde sú priority. A veľmi vám prajem, aby ste tu vždy boli pre svojho syna. Ale já jsem dlouhou dobu ho nechtěla dávat na ty medikamenty a pak nakonec jsem viděla, že prostě musím. Jakože musím mít těch 5 mg toho fokalinu a jaký to udělá rozdíl. A pak jak se může konečně soustředit a poslouchat a učit se a už není pozadu a prostě
v té 4. a 5. třídě to všechno chytil, jako všechno, co byl pozadu, ale byly to nervy, protože teď jsem si říkal, co jsou zase dlouhodobý efekty, může to porušit ten vývoj toho mozku dětského, jo? Ale tam, kde jsme se zarazili, a to už se zarazil on, jak když mu bylo 12, prostě on měl problémy se spánkem. Takže ona mu dala různý medicamenty prostě na spaní a jednou to zkusil a říkal, že o to šíleně jako mělo to šíleně negativní efekt a stejně z toho nespal. Takže teď už on tu psychiatrině jako já už nemusím vůbec s ní interagovat, protože on už to všechno zvládne a vždycky vysvětlí a řekne, no, můžete mě to předepsat, mamika mě to samozřejmě koupí, ale já vás pozorňuji, že já to nebudu brát, protože já nemám rád tenhle efekt a tenhle. A tady jsou 3 prostě publikace studií, kde prostě pro můj věk byste to mě neměli předepisovat. A teď já to poslouchám. Někdy ona mě tam jako přivítá, abych prostě poslouchala, protože ona řekne, podívej, co já s ním mám za práci, jako on je, podívej, jak je negativní, podívej, jak nechce poslouchat. No. A to je jako, jak oni víceméně, ona ho předávkovávala právě tím Focalinem, protože tam mají právě jako podle váhy toho dítěte dají dózu. A protože on je teď velký, takže mu dala až do 30 mg toho Focalinu. A ono mu to dělalo palpitace, jako příšerný srdeční palpitace a i s tím soustředěním prostě nějak to nefungovalo a on jí furt říkal, prosím, můžu mít 15 mg nebo 10 mg, ne, to nestačí na tvoji váhu. Takže nakonec on si právě našel tu hyperbarickou terapii, tam si našel publikace, kde prostě to používali na autismus, tak jsme jeli do Texasu, tam si udělal právě tu kuru, tu jsme udělali jako každý 8 neděl ze začátku a prostě on si tím snížil tu dávku toho Focalinu na 10 mg a teď prostě ta psychiatrině je z toho úplně hotová. Jenže přestala se s ním hádat, protože on jí vždycky ukáže literaturu nebo výzkum, prostě, který se dělá v Evropě nebo který se dělá v Ázii a ona řekne, no v Americe, ale on řekl, ale je to moje tělo. Je to môj mozek a je to najlepší výskum sme my sami, hej, že ani žiadna učebnica, ani literatúra, ani lekár, ale v skratke vieme my, čo nám robí dobre a to je pointa, že nie sú správne a nesprávne odpovede. Niekto to zvládne len s výživovými doplnkami, niekto potrebuje medikáciu, niekto potrebuje len terapiu. Je to veľmi individuálne. A vy ste ten príklad toho, že v takejto mixnutej rodine všetkým možným, aj minulosťou, aj vlastne národnosťou, aj rôznymi špeciálnymi potrebami a vo vašej rodine sa dá dosiahnuť fantastické úspechy, aj skvelá výchova. A za to vám aj ďakujem, aj gratulujem. A my to teď děláme všechno, jako my máme suplementy, my máme speciální prostě kuchyň, my máme speciální jako cvičí. Teď zjistil, že když třeba hodně plave nebo hodně běhá, tak spí výborně. Ano, jo, ano. Což je fantastický, protože to je, co ty bazické životní věci mají říkat, takže že to objevil, jsem ráda, že bude celý život cvičit, že bude dobře jíst zdravě, nebude. Teď cukr prostě eliminoval, ne, že nemá rád cukr, ale prostě zjistil, že mu to líp myslí, takže prostě on si to sám objeví a to je nejlepší pacient, protože pacient ví přesně, co se děje ve svém těle a ve svém mozku. Tak pozdravujeme aj Jozefa, tak? Ano. Josef, ako ho voláte? Josef a je velmi pyšný na to, že je Josef s F. Aha, je s F? A volajú ho Josef alebo Joseph? Volají ho Joseph. Ale vždycky řekne not with a PH, with an F. A prostě říká, proč F? On říká, because in Czechia and my grandfather they use F. Hej, very proud, to je dobré. Tak pozdravujeme ho šťastnú cestu naspäť do Kanady. Díky. A verím, že sa ešte niekedy uvidíme, či tu, alebo za oceánom. Ďakujeme, že ste boli mojou hostkou. A možná, že za 10 let bude tady sedět Josef a bude mít něco na ADHD. Je pozvaný, touto cestou ho pozývame. Ak tu bude ešte liečivé, tak ho privítame. Ďakujem, že ste tu boli. Bola tu Barbara Paldus a liečivé. Dovidenia.